Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, prázdný trojuhelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat pyramidy. Sousední dvě cihličky, když sečteme, tak jejich výsledek napíšeme na cihličku, která na nich leží. Takže dvě a jedna rovná se tři, vemu cihličku trojku a položím ji na ně. 1 a 2, to se rovná také 3, takže trojkovou cihličku šup a už ji tam máme. Tak, a máme jedno patro vypočítané a jdeme počítat další patro. 3 a 3 rovná se 6, takže cihličku a máme malou pyramidu vypočítanou. Jdeme na velkou pyramidu. Tady ten začátek vypadá lehce. 0 a 0 rovná se 0, 0 a 0 rovná se 0. 0 a 0 rovná se 0, co to je za pyramidu, takhle lehká. 0 a 1 rovná se 1. A obráceně 1 a 0 rovná se také 1. Tak jdeme dál. Jedno patro, další patro, zase 0 a 0. Rovná se 0, 0 a 0 rovná se 0. 0 a 1 rovná se 1. Ale 1 a 1 to už je 2. Tak, další patro. 0 a 0, 0, 0 a 1, to je 1, 1 a 2 rovná se 3, a už budeme skoro u vrcholu. 0 a 1 rovná se 1, 1 a 3 rovná se 4, a 1 a 4 rovná se 5. No, ta je vysoká, tahle pyramida. Tak, dokud to nezapomenete, puste se do sešitu.